Takže teď už Ponyville očekává zimu. Jde vám to na jedničku, panstvo! Jen tak dál! To lístí musí dolů ze všech stromů! A až se sklidí podzim, tak potom vítej, zimo! Co bylo tohle? Snad nezívanec. Jak můžeš být tak unavený, když je přímo za dveřmi to nejlepší roční období? A nezapomeň na tu nejlepší část. Tohle je první společná zima. No tak, vstávej. Až ti poníci přitáhnou ty bachraté mraky plné vloček, snese se tu na sněhu na extrémní sánkování. A tamhle si zahrajeme koňokej. Bez chráničů ramen a zádí. Vypadá to bezvadně, nemyslíš? Skoro všechno. Přijde ti, že je tank v pořádku? No, já ani nevím. Přijde mi nějaký pomalejší. Taky si myslím. A taky o něco ospalejší. Přesně tak. Tak jako vždycky. Jo, asi máš pravdu. My little pony, my little pony. Srdce, jak je věrné, k sobě být milý, jak známé je, a spolupuj nám to zdravé, jak to jsou. Naše přátelství moc magickou. My Little Pony. Tank jde do Hajan. No? Já nevím, myslím, že mu to srdíčko bije o drobínek, kousínek, krabítek pomalej než obvykle. Tak jo, dej mu nějaký vitamíny nebo co. To podle mě není třeba. Možná chodíme pozdě spát a až moc čteme Daring Do. Ani tím to nebude. Že ne? No tak co s ním potom je? Nic, je v nejlepším pořádku. Chystá se k zimnímu spánku. A je ti jasný, že tank není medvěd? Když se ochladí a začne být méně potravy, mnoho zvířátek šetří energii zimním spánkem. Je to, jako by si v zimě na hodně dlouho schrupla. A na jaře zase vstanou. A vidíš, dělají to i želvy. Když přijde čas, tak se tank zahrabe hluboko pod zem. Ale neboj se, znovu se zase vyhrabe, až sluníčko opět zahřeje zem. No tak, želvy v zimě nespí. Někdo tam dal ten obrázek jako vtip. To není vtip. No tak je v té knize chyba. Rainbow Dash, tank se musí zazimovat. Je to pro něj zdravé, jako je spánek zdravý pro nás. No jasně, tak nic, díky. Jdeme, tanku. A kam pak jdete? Kam asi? Pro druhý názor od pravého experta na plazy. Jak říkám, Rainbow Dash, já jsem jen drak. No tak, jste jako dvojčata. Jsem fialový. Ale jestli v zimě nespíš, tak proč by měl on? Protože tank je želva, já jsem jen dráček. Ale přízeň tam je, ne? Ne! Beru to jako souhlas. Hele. Podle Fluttershy želvy v zimě spí, takže ti garantuju, že želvy v zimě... A co ty o tom víš? Jsi přece dráček. Nikdo tě nezná jako já, tanku. Chce to nějakou fušku, aby se ti rozfofrovala krev v žilách. No tak! Oh, to je teda tíha. Polštář plný vloček. Budem řádit ve sněhu jak po minutí, tanku. Tanku?
na Tankouška, jak je ťu-ťu-ňu-ňu zrovna upadnout do zimního lesa. Dost! Nevyslovuj to! Ale co? Ťu-ťu-ňu-ňu Tankoušek zimní tohle! Jen říkám, že je to roztomilý. Myslíš si, že zimní Chápeš? To chrnění. Ano, je roztomilý. Tak proč nespíš sama? Někde hodně daleko odsud. Na co tak koukáte? Vždyť si tady s Pinky Pie jenom normálně povídáme. No, Rainbow Dash, jsi smutná. Tanka čeká zimní... Neříkej ta slova, tím to všechno začalo. Víme, že jsi kvůli Tankovi smutná. Ale nevylívej si zlost na přátelích. Kdo řekl něco o zlosti? Já neříkala nic o zlosti. Já nejsem smutná a ani nejsem naštvaná. Vypadám naštvaně? Pojď, Tanku. Padáme odsud pryč. Musíš mít bystré oko, hlavu vzhůru. Ne smutné oko, ocas dolů. Což je přesně to, co máš. Ale stejně vstávej. Nemůžeš usnout. Víš co? Co všechny ty super radovánky, které si chceme v zimě užít? Stavění poňuláků, divoké koulovačky, srkání horkého moštu u krbu. Ty to snad se mnou nechceš zažít? Mysli, Rainbow Dash, mysli. Tank se chce uložit ke spánku, protože je zima. No, raději bych ho měla probuzeného v teple, než spícího v zimě. Já, vždyť jen stačí zastavit zimu! Tak, kam ty mráčky půjdou? Tamhle ke Clear Skies. Clear Skies je snad holka. Ahoj, já kníra nenosím. No jo, ani tady ten nemá kníra. Ale je to kluk. Jenže kdo se v tom má proboha vyznat? Snad nevadí, že nemám knír. Oh, moment, ty nejsi Clear Skies, on není Clear Skies, tak co jste zač? Open a Clear Skies. Hele, kde je tu nějaký obláček? Obláček? Přece tamhle. Ha! S těmi hroznými poplety to bude hračka. Když máš život hořký, tak si ho osladíš. Úděl mu je horší, osud dál co připraví. Zimy ponivil se nedočkáš, sama to musím dát. Po boku svém chci tě mít, potom nemusím se bát. Poletím, poletím oblohy, na kraj doletím. Nechci být ten, který se vším loučit se musí. Nechytry čas za ženu, teplo zachovám, pak ten tam bude chlad a mráz, zima nerozdělí pak nás. Počasí Pegasové, sezóny na vás závislé, nerada práci kazím vám, zkusit je to však nutné. Zima přijít zákaz má, teplíčko cestu ti ponechám. Omlouvám se, že to musí být, přítele si však nenechám zít. Já vím, že je to čin sobecký, však nehodlám se zastavit, vždyť nechci víc, jen to ať je hezky. Tak si zkuste mi do cesty vlít, slunce svět nechám volit. Být ten, který se vším loužit se musí.
Kde jsem další zásilka? Další mraky sem! Ah, za jeden krok zpět, oni ujdou 3 kroky kupředu. Co si jen počnem? Když nezastavím zimu v Ponyvillu, třeba ji zastavím u zdroje. Laboratoř. Jsme tu, Tanku. Teď už jen vymyslet, jak ji vyřadit z provozu. Co třeba porušit vločky? No, to bude chtít něco většího. Počkej tu. Můžeme se zbavit těchhle mráčků, ale ani to nebude dost. Vody totiž nebudou žádné mraky ani sníh, takže ani zima! Dělám to těm meteoponíkům nerada, ale zoufalé časy si žádají zoufalé činy! Jejda, nejspíš byli nějak na volno. A tak odchází zima výlevkou. Celestijských děje. Tak se připravte, přátelé. Zima přichází. Pořádku, Tanku. Rainbow Dash, není ti nic? Ne.
ťuk, ťuk. Jak se cítíš, Rainbow Dash? Oh, to je jedno. Ta chuděrka je skleslá. Božínku, co s tím budeme dělat? Nevím, jestli to vůbec jde. Hlavu vzhůru, děvče. Nějak nejsi ve své kůži. To je jedno. Oh, jak to říci taktně? Ztratila jsi jiskru, Rainbow Dash? Nerada ti to říkám, ale no, je z tebe nudný patron. Vy jste mě neslyšeli? Říkám, že je mi to jedno. Nevím, jestli jste mě přišli rozveselit nebo co, ale já jsem v pohodě. Nechte to na mě. Rainbow Dash, v zimě hold budeš muset být bez mazlíčka. Proč jsi to jen pro boha říkala? Protože se z toho nedostane, dokud to ze sebe nepustí ven. Už je to dobrý. Tank se ti zase za pár měsíců vrátí. Měsíců? Jenomže to já nechci. No tak. Klid. No bez vás, Fluttershy. Jak ji teď uklidníme? Už by měla mít všechna vybrečené. Moc sos tam nezůstalo. Je ti lépe? No. Chudinko, jedna malá. Já už ji prostě nemohu vidět plakat. A mě to láme srdce. Ty taky? Ne, u mě dobrý. Podívejte, holky, já vím, že loučení není žádná hračka. Nejvíc mě skličuje, že tebe to neskličuje. Cože? Mě? A co Applejack? Applejack pláče uvnitř, Twilight. No fakt. Už je dobře, Fluttershy, už je dobře. Je to konec? Nebo chytá třetí dech? To já nevím. Rainbow Dash, už je ti líp. No, asi ano. Už je mi líp. Fakt, že jo. Díky moc, holky. Nevím, co bych si bez vás počala. Nebo bez něj. O, Tanku, fakticky mi budeš chybět. Startujem zimu se vší parádou. Tak a zábava začíná. Jíha! Nemohli bychom zmást zimu každý rok? Je s tím daleko méně práce. No, to by asi Rainbow Dash nezvládla. Teda, přitáhnout zimu do Ponyvillu až z Cloudsdaleu byla fakt makačka. Poslyšte, holky, nechcete se třeba teď rozloučit s Tankem? Chystá se k zimnímu spánku. Ty jsi to slovo řekla. Slyšeli jste, ona řekla to slovo. A až se Tank pěkně vyspinká, uspořádám ten největší uvítací večírek na světě. Ne, počkat, bude to spíš probouzecí večírek, nebo oslava probuzenin. A co třeba oslava na téma bylo na čase. No a já mu při té příležitosti navrhnu speciální obleček, aby to bylo dokonalé. Jsem ráda, že ses oklepala, Rainbow Dash. Jo, já. Tak co, Tanku, ty se opravdu chceš zahrabat, viď? Tak nashledanou. Dobře se vyspí, Tanku. Ahoj, Tanku, budeš nám chybět. No, pustíme se do těch radovánek? Ještě se tu zdržím a něco mu přečtu. Ten rostomilý chlapík totiž bez večerníčku nikdy neusne.
Hned za vámi přijdu. V českém znění Michaela Šrumová, Roberta Bartuňková, Blanka Šrumová, Radka Stupková, Zuzana Hikišová, Irena Hrubá-Hanáková, Helena Brabcová a další. Překlad Jana Děžínská, zvuk Martin Václavík, produkce Jana Trefná, hudební režie Vladimír Žďánský, dialogy Radka Přibyslavská, režie Vladimír Žďánský, vyrobila společnost SDI Media v roce 2015.